Ladislav Pízek. Jako pro sportovce mohu nabídnout vodu? No. Tak jo. Nebo jestli chcete něco jiného, můžeme. Servírovat pivo, víno. Tak jsem zvyklý na plzeňský prazdroj. Dobře, můžeme poprosit do produkce plzeňský prazdroj. Ale nemusím. Ale můžete. Já se stavím až po pořadu. Určitě půjdu, ten mariáž. To já vím, to, že dáte, ale já jsem si říkal, že by se to pivo hodilo, že bychom si mohli pustit nějakou ukázku z vašeho fotbalového mistrovství a k tomu by se to pivo hodilo, jestli mě někdo slyší do produkce, což je nenápadná narážka, že bychom potřebovali jedno pivo. No ale můžeme zatím si pustit, vybral jsem něco, vlastně vám určitě nebudu muset říkat, z jakého to je utkání. Šikovnej trv, ta sedmička. Ten kluk je dobrý, co? No. Ale jaký má černý vlasy. Ale je úžasný, že nepadaj. To ještě neuměli. Teď se furt padá. A je to tam. Krásný, co to bylo? Stuttgart. Ano. V finále poháru UEFA. Herš, to jsem se teď zadíval. Jo. To bylo hezký. To je pohled, co? Tam jsme prohráli 4-1. No, ale teda krásný ty kličky, to byla nádhera. Ale jste krásně prohráli. To byla moje silná stránka. Co ty prohry? Ne, ty kličky. A doma jsme vyhráli 4-0. Je to výsledek, který se nerodí. Jako jednou za 100 let se povede takovýhle obrat. Tam při sluníčku jsme prohráli 4-1, doma 4-0 na ledě. Jestli se si všim, tak ten povrch byl zmrzlý a nám se strašně, ježiš. Nám se z důvodu sklidím, to necháme pro Milfajta. Už jsem jako doma. Jako doma. A doma jsme hráli trošku přimrzlý terén a ty Němce jsme tam vyprášili jako tenkrát u Stalingradu, takže to byl obrovský výsledek do světa, protože 4-1 se silným mužstvem otočit, ještě jsme postoupili, ale musím říct, že jsme měli výborný mužstvo a že nám ten terén trošku pomohl. To je pravda. A o dva roky později, rok 1980, to byl vůbec jako... To byl můj Tomáte, top. Psal jste si deník někdy? To byl, ne, nepsal, to byl, ale to bylo zlatým písmem. To byl můj top rok, protože byly olympijské hry, měl jsem být fotbalista roku, to nakonec dostal Tonda Panenka, protože prej byl služebně starší a odcházel do Rakouska, tak a byl to jsem... To se dávalo za to? Tonda to za to dostal. Jo. Král střelců, prostě to byla sezona jako hrom, takže narodil se mě kluk nebo holka? Kluk se mě narodil, ne, ten rok to padalo, ten jo. To bylo dobrý. To se vám dařilo, to jste skóroval. To se mě dařilo, no. To bylo pěkný, na ten rád vzpomínám. Jo. No a tak zase musely být krásné roky, ne, v Dukle? Byly. Prestižní tým. Byli se tam brali největší peníze? Vypadá to, že asi ano, proto jsme nechtěli odcházet z Dukly. Vojáci taky nás ale nikdo neměl rád. Jako to je pravda. Říkali nám lampasáci a žoldáci a my jsme byli kluci z malých vesniček sebraný. Já byl z Hlušic, to je z východních Čech a byl jsem strašně rád, že já bych šel radši do Sparty nebo do Slávy. Byli slavnější, ale prostě mě nechtěli a Dukla si mě vyhlídla na vojně v Žatci a přišel jsem do Dukly a už jsem byl rád, že to dostali jsme nástupní plat, dostali jsme odměny po každém mistrovském titulu a my jsme udělali nějaký, v pohárech jsme dostávali, takže jako se nám ty prémie navýšily a měli jsme se těch 10 let dobře, ale to není nic proti tomu, proti zahraničí, jako, takže to furt je jakoby, já jsem netrefil domů, já bych si přál hrát teď v tomhle fotbale. Chápu. Chápete, to je o několik nul víc a to jako si říkám až kolikrát, že když vidím na pásce, že mají třeba, já nevím, Spartani nebo Slávisti kolem milionu, tak si myslím, že to není možný. Že to byste neměli? Ne, to my jsme neměli. My jsme měli 10 000 tenkrát. To byly krásné peníze. Tenkrát... To měli akorát fotbalisti v Dukle a Horníci. Ano, no, měli to Řeznici a... No, ale neoficiálně. A Zelináři.
ty byli líp na tom, než my, si myslím. Jo, a ty to neměli na výplatní pásce. Ty to neměli na výplatní lásce. To je pravda. No, já vím, že ale dneska se ještě věnujete, že vy máte hospodu, že jo? Mám. Co vás to napadlo? Nebo respektive to jste nechtěli třeba trénovat? Nechtěl. Musím se přiznat, že my jsme strašně cestovali, jako... To je pravda. A kdyby byly aspoň autobusy, jako jsou teďka, že jsou dvoupatrový, odpérovaný, klimatizovaný, ale my jsme jezdili v těch kulatých autobusech, sotva jsme dojeli, takže letadla, to jsme kolikrát přistáli na křídle. Prostě ty technické věci byly tak nedokonalé, že jsme se báli, já jsem skončil s fotbalem a rozhodl jsem se, že si koupím hospodu. Byl jsem jeden z prvních fotbalistů, co jsem si koupil. A mám ji doteďka, už mám asi 35 let, nebo... A jak to šlo ze začátku? Tak co jste mohl vědět o tom, jak se... Nevěděl, já jsem tam bydlel a kluci říkali, že vyhazujou brzo z hospody, ať si ji koupím. Ona to bylo v 89. roce do ty privatizace. Ano. Já byl jediný z fotbalistů, který jsem měl díky Dukle ty peníze, ale ne, to jsem si vydělal ve Francii. Tak přišli za mnou a prekup a je dobrá ta hospoda, byla, jako já jsem tam chodil, tak jsem neměl žádného konkurenta a koupil jsem ji za vyvolávací cenu docela, to se mnou byli na aukci ty kamarádi a říkám, kuci, až někdo zvedne ruku, tak to dělíte, jak to v těch filmech, tak ji dejte dolů. Jo. Takže se to docela povedlo a tu hospodu jsem koupil, já nevím, asi za 3,5 milionu, to si pamatuju a živí mě do dneška, no. No a jak to šlo za začátku, nebo co jste o tom věděl? To trošku je rozdíl totiž v hospodě sedět, no, jakož ne, tam gaz. Můžu vám říct, už bych to neudělal. Už bych to, po těch zkušenostech, že mě tam měli rádi, že to, ono se to brzo změnilo, že tam gazdi na mě začali nadávat, já se mi teď pronajmul šikovným kulkovi, už to nemůžu dělat prostě. Už... Čili jste jim dělal, že vám nadávali? No tak... Vyhazoval jste jim brzo hospody. Museli platit. Ne, tak nevím, no... Předtím to za ně táhal, že jo? No to je pravda. Vy jste za ně předtím platil a teď se museli platit sami? No tak to už jsem musel z něčeho žít, že jo? A teď každý štámka nadává. Vy jste vydří duch. No. A to já si myslím, že jsem jeden z nejlevnějších u nás hospod, protože je to moje, nemusím platit nájem, takže jsem... Nemusím to hnát, jako já jsem, naopak já, kde jsou ceny vysoké, tak si vždycky stěžuju, se mnou ani šmistrovi nechtějí chodit, že dělám ostudu, děti, vnoučata, já vždycky tamhle zmrzla za 30, no neblázněte za 30, dědo, neblbni a tohle já všude tlačím ceny dolů. Počkejte, jak tlačíte ceny dolů, přijdete? Aby jsme se neokrádali, aby všechno, já mám pocit, já jsem z jiného století, já mám pocit, že všechno je drahé. A ještě tam chodíte stále? Chodím tam na mariáš, no, hrajeme tam mariáš. Já někdy, když prohraju, tak si sám zvednu pivo, tak... Zvednete, jaký hrajeme? Hrajete mariáš? Hrajeme ostrej mariáš, jenom červený a drahý. Když se mě nedaří, tak to leze i do tisícu, no. Moment, jak? Máme strop 1000, hrajeme 10-korunový mariáž. Jestli to tady někdo znal, umí, si tady tak, udělali, jestli to tady znáte, tak víte, že je dost drahý a... A jak jste úspěšný? A jaký je levnej mariáž? Korunovej. Korunové a 10-korunové je 10x tak. No a to nám zrušili. Včera ale... nás ten korunové... Jo, a oni už nejsou 10. No, nejsou. Tak vedle hrajou v hospodě 2-korunové, my u nás 10-korunové, protože jsme hogofodo hospoda, že jo. Počkejte, jak si stojíte, jaká je bilance? Ne. Kolik jste vyhrál? To jsem nechtěl vidět. Ne, no prohrávám, docela prohrávám, mám smůlu, poslední dobu mám smůlu. Tak. Asi mám smůlu v lásce. Jo, a kolik tak se tam dá prohrát? No když prohraju 1000, tak si říkám, to jsem jakoby dobrý. Nehrál, to jsem dobrý. No, to je kolem nuly. Za večer. To je výborný. Za večer, když prohraju 1000, tak si domů pískám. Pískáte. To si pískám. A druhý den je pivo dražší. No a na Svíčková za 100. Na několik dní. Musím to nějak dohnat. A co je to, nějaká touha po adrenalinu? Já nevím, já to nechápu. No. Nehraju automaty, nehraju, to mě nic neříká, já musím něco, co ovlivním. A mě baví, já jsem do kasína jsem chodil tam jsem si tím prošel taky. Jo, co to jsem zjistil, že se nedá vyhrát ruletu. Ruletu. To se nedá vyhrát, to jsem skončil. Kolik jste potřeboval peněz, abyste to koupil? To bylo horší.
O tom bych ani nechtěl mluvit. Ne, to stačí částka, jdeme od toho tématu dál. No, tam byly mnoha tisíce. Mnoha tisíce. No, tak jsem si svý prohrál, svý jsem si prohrál, dejme tomu, já nevím. Hršvec, nemůžu zalhat, no. Neměl byste. No, fuha. No, tak to jsem, neříkejte. Tak nevím, jsem, poč, taky jsem, počítá. Taky jsem jeden večer prohrál třeba 20-30 tisíc. No a když se mě to tenčilo... Všechny ty maminy tady v tom sále udělali Když se mě to tenčilo, tak jsem zjistil, že už to mě to pouští, no tak jsem rozumně z toho ustoupil. To jako 100 tisíce to nebyly. Jo, 10 tisíce ano a to jsem... Pak jsem skončil, protože jsem zjistil, že se nedá vyhrát, no. Tak jsem přestoupil, já něco musím hrát, jasně. Tak jsem přestoupil na karty. Dobijáš, panenka Vízek a ještě je, třeba Ivan Hašek hrajeme červený a... Tam taky jste říkal teda, že moc nevyhráváte. No nic. A jsem tam někdy vyhraju, já nemůžu tady ze sebe dělat kafku, že jo? Jo. No, mimochodem, vy i sázíte, jsem slyšel. Ale taky... Na fotbálek. Ale taky opatrně. Taky já jsem viděl nějaký tiket a to bylo snad no to na 50 jo. zápasů. No to jo, ale byl za 300, za 500 si vsadím, nebo za 100, za 200, taky už mě to pouští tadyhle ty věci. Dostávám rozum, jako bych cítil. A tam, čili tam si stojíte jak? No nevím, no, dám si tikítek, sem tam někdy se dám tikítek, za 200, za 300, ale už to opravdu nepřeháním. Jednou jsem vsadil ostrej tiket, to vám můžu říct. Z Liverpoolu mě telefonál Láďa Šmistr. Vsaď, jedeme na Tottenham, Liverpool a oni musí, je to pohárovej zápas a jede tam Bčko a nemůžou tam vyhrát, protože Tottenham chce ten pohár vyhrát. Posíláme tam Bčko. To jsem vsadil celou tržbu v Kozlovně. To bylo asi kolem 20 tisíc. Horší je, že jsem ještě takových 100 lidí ovlivnil. To bylo daleko horší než ty peníze. Saďte, kluci, je to opravdu, je to tutovka. Všichni to nasázeli v hospodě. Já půl roku nechodil do hospody pak, jo. Tottenham prohrál s tím Bčkem. Až Mísa mě volá z Liverpoolu, je to dobrý, nedostali jsme se za půlku v 10. minutě, v 15. minutě, no čověče, už jsme dvakrát byli. A to byli, to, ale neboj se, druhý poločas, to Tottenham spustí, no. Myslím, že to bylo 1-1, a já jsem pro, ale to, jak mě naháněli ty kamarádi, to bylo strašný. Já jsem dokonce i změnil kurz, Fortuna zjistila, že se to sází, a srazila kurz už strašně na minimum, ale to jsme i tak vsadili, no. Prostě to byl zápas, který jsem teda nezvládl, no, ale... A od té doby taky už tak nějak moc nehraju. Taky už tolik Já mám vždycky jako nějaký. No. A co jste říkal potom Šmicrovi, když přijel domů? No, Tady je třeba říct, že to je váš zeťák, že jo? Chtěl jsem ty peníze zpátky a... Nedal. A nemohu by za vás platit ještě ty karty? Ne, to si musím platit. Já mám svoji píchu taky, že jo? To jo. Ta pícha jde se mnou, já si nadávám, ale karty si platím sám. To je položka, tak, to by mrzutý, no. Taky co byste měl, že jo, za radost, jinak nemít ty karty? Tak, jako... Hergot, vy se o mě bavíte, já mám tolik medailí a vy se bavíte jenom o kartách, kolik jsem prohrál. No, protože ty mám evidentně... Já jsem si říkal, jak se tady budu vytahovat. Já jsem se taky bavila o chlupech místo o medailách. Jak se tady budu vytahovat, že mám řád práce a o rozvoj kopaný. Teda všechno ze staré doby za Husáka, takže už nemám nic, ale já tady se potím, kolik jsem prohrál v kartách. No dobře, tak ať vám udělám radost na závěr. Která medaile? No prosím. Na kterou medaili jste nejpyšnější? No na tu zlatou, že jo. Teď o tý jsme mluvili už na začátku. No ale můžeme pořád. Můžeme pořád. Tak jaký to byl pocit? Já si myslím, že zlatých olympijských vítězů spíš ubývá, než přibývá. To je pravda. Že jo. V Anglii jsme, v Londýně jsme měli jednu krpálka. To jich víc umřelo, to těch zlatých olympijských. Takže tu mám doma a mám se Šmistrem, se Zeťákem rozhovor, která je, on má ze Champions League a já zlatou olympijskou, ale on hrál za Anglii, za Liverpool a já
za republiku, takže moje je, i Pavlína to říkala, že moje je cennější. Má pravdu a musíte jí věřit. Že jo? Určitě. Zlatý olympijský vítěz Ladislav Vízek. No, vidíte. Vyště.